Dívej ty mapy, tam máš úplně všecko, podívej. Tady jsme aj my, dívej. Ukáž, dej to pryč. No jo. Co tady dělá ta rudovododávka? Ta oranžová střecha, to mělo být rok hotový to auto. Ruda si to odvezl před měsícem, Peti. A či by to asi bylo? To si koupí jenom blázen oranžový auto, podívej se na to, to je jak popeláři. Počkej, ty mě blbneš, to je moje auto. No konec to nevypadá tak zle, ne? Ta oranžová jde takhle z výšky, co? Tak popeláři. Nechte se okouzlit fantastickými mapami na portálu Atlas. Atlas, nejjednodušší cesta internetem.